Vy jste vystudovali v Spojených státech, i když... Hlubinami ve smíru. Pořad, ve kterém sledujeme noční oblohu, ale také procesy, které se ve vesmíru odehrávají a jejich funkci se vědci stále snaží osvětlit. A z toho vznikla jako hypotéza, jestli u na tom měsíci tak není voda. Nenechte si ujít nový díl s docentem Kletečkou, O geofyzice planet a jedinečném dalekohledu Jamesa Beba, který svou cestu vesmírem započal teprve koncem roku 2021. Byly tam určitý problémy a ty problémy byly s návrhem takzvaný mikrozávěrky. Více v sobotu před půl devátou večerní. Na noé.